no tak ty jsou mimo. Já nemůžu ani přijít na stromu, dobrá hra. Kamu, dobrý píšo. Oni... Ježiš, dobrá. Ježiš, já mám crash pad. Kde? Kde jsou? Kde je ten smrt? Já letím za ním, já letím přímo za ním. Tak mě, tak ní. Ježiš, to co je za cringe lordy? Kam ale, tak nejdem na ty pod náma? Ne, já chci zabít tady tyto. A zase neodletí úplně do kundy, vole. Musíme jít vysoko. Kingu, Kingu, Kingu. Ještě ne tak, dead, ježiš. Připomíná jeden starý klip. Vím. Nechce dostat čo snipe, nechce dostat čo snipe. Já ne, však ten týpek před náma, jak jsem... No však já, však já. Bulls, dead. Kokot to vyjebal. Ček. A ty to svědčí? Nemůžu. Tam lupat. Krekoj. Nahej do mě. Yeah. Ty jsem rozhledaný. To může chcípnout. Je, ještě to. Krek. Ty pičo, Juki, to byly godiny nejlepší. Já jsem rozhraný, ty jste pičo, chápete. Oni mě zabili. Tady je redeploy. Taky pojď na tam odpad, my jsme pičo, ale to je daleko. Chodě zabít, chill. Jo? Jo, jo. To musíme šnel, šnel. Pojď na blivky. Volám nejde rychle. Pičo asi. Dostal mi to free fire. Za 100 druhej. Ježiši. Máš tady spát, máš tady spát. Úplně, jak je. Já mu letím do boxu, Kde je? Piču. Kde je? Jaký máš v boxu, ale? Dead. No to co mi dal? Dobrý. Ježiš, já jsem myslel, kurva. Máme tady, když jste krypta. Já prosím, shieldy. Edit mi nulu. Nemá nic, piča. Měl mi nížka, beru. Ty glider jsou mrtka, a tady není nic jiného. Taky chilluj kurva, potřebuji refresh. No dobrý, mám však wavenout, nebo co se děje? Nepohodně jsem trošku, mě vystrašil. Musíme jít nahoru, ale pojď, Pojď, já jsem tady udělal něco, pojď. Mám však wavenout nahoru? Juki. Jo, šeď. 3, 2, 1, teď! Krekli, ale já taky. Dead, nice. Pičo, nice. Oh, easy. Pořádnou shields, do. On měl kolik shockwaveu. Jetpack verb. Já myslím, že glideru mrdnutý, dejme. Já mám spoužití, ale jeba. Já jsem na nic snipou, brácho. Jak season 4? 5 skill. Kámo, to jak jsem si tyto 90ky učil. 180ky. Já nemám moc sílu, já bych třeba refresh někde. On se tady udělal. Je nám snipo. Hej, dej, pojď nahoru, dej mě snipo a já zkusím někoho snipnout. Třeba potřebuji refresh. Píču, si tam to chápeš. Ale jako na nikoho, vole, já nikoho nevidím. Tam, kde jsou body, tak tam jsou typci. V každém buildu, kde jsou, tak tam jsou typci 100%. Tam je metal před nám, ale já ho moc nevidím, ale jsem dostal. Píčo, děj se vlastně. Dej mě to snipo, dej mě to snipo. Mám, no vlastně. To byla. Rifneme? No, ne, ještě ne, na kopu. Píčo, kam jako máme jít, kurva? Musíme na někoho lednout, že jo? Na ty dřevěný, to je jak free. Pojď loupednout na ně, vidíš, že? Jo. To dřevo, pojď. Ježiš! Je mi zvedat. On určitě páčkaš a nepáčkaš, total. Je tady nic toho, 95 krek. Oni... Ale tak zůstaň v duchu, zůstaň tady na duchu. Já letím za ním, pojď. Dark Bomber. Co dělá, kurva? Pojď tady, on je solo. Letím, já tam nedoletím. Musíš mi začít stavět, Duky. A kde jsi? Dobrý, já ti začnu stavět. Pojď mi střílí, já mám vibe. Ano, rift to. Já nevím, jestli stěhám ten rift. Ne, proč? Letí u mě. Co? Já potřebuji zabít. Kurva, říkáš, že ho potřebuji zabít, kamo. Nemám hápka. Letí. Pačkaš, otočí se jak na balancu. Vajt, já jsem ho hitl. Ty,
Já jsem se asi najít. Ty jsi slabý, kurva. Kamo, já mám white, chápeš? Kamo, zvedej, ale rychle, to jde nahoru, ta láva. No tak to nevím, jestli stíhám, kamaráde. To si jáš, to si jáš. Oho. To hře? Nice. Jdi nahoru. No, já mám 32, to je super, no ty pičo. Já nepřežu ani chvilku tu lávu. Jako já bych potřeboval, abys mě dal ten skar, ať můžu někoho finishnout na dálku. A pedel na nás! Nevidím, nevidím. A jo? Je, kam to je? 40? Záda! Záda! Já jsem na hitka, mám nemůžu moc dělat. Dead. Ten druhý je kreklej, okay, už jde. Jdu, kde? Ne, kde? Musíš mluvit. Čau, kde piče. Mám jednička. Dej. Mám čtyři rifty. Okay, nice. Pojď to, ne? Pojď nahoru jako šok vyvnouce. A zabij ho ve vzduchu. No jo, tak může? Tak počkej, tak pozor. Ne! Ty jsi retard. Ježiš. No tak to je super, no já jsem dead, vole. Kámo, tak no. Proč ty řekneš, pojď se šok vyvnout a... Ne, počkej! A tak já můžeš jít nahoru, vyvnout. Můžeš jít nahoru. Jdu nahoru, kurva. To je pičo, tam je balon bez hrače. Kde je? Pod náma, letí někde. Dolet, 35 dobitých. Nevidím. Ah. Jokej, kamo, dej mě ten skar, já potřebuji někoho zabít. A co máš za zbraň? Air, tady tohle, vole. Pičo, co si mám dělat? Já potřebuji někoho zabít, čím na moje hápka. Máme zónu, jsem v zóně. Kreklej. Pozor! Raketa! Špos. Kamu, kde mám někoho zabít, kurva? Pěsne! Zůstadej silnější, okej. Okay. Potřebuji zabít tam ty. Týka, je to lepší? Ne. On má tam snipe. Hackingu. To je pod náma, on je pod náma, chill, on je pod náma. Já se bojím, že jde. No dost, je to už lepší, jo? Okay. Já se bojím, že mají snipu. Vajdu dostal! Ale má snipu. To je jedno, jestli já dostanu snipe, mě zvedneš. Stejně nemám hápka. Ne, zlukl jsem někoho! Ale ty pěk nahoru, myslím. Já jsem taky zaslyšel. Ono, nesmíme ho zvednout, kámo, ok. Já tam mám někde nok, ale nevím, kde, kurva. Podkopej. Jo, tam leží. Jde tam. Dead. Nice. Tam je solo, pojď tam spredovat naraz. Kde? Tady. Tři, dva, i na teď. 22. Furt tam spredovi, furt tam spredovi. Já jsem zasnajpil snipe. Oni jsou vlevo týpci. Juki, rychle. Rifnout nás, můžou rifnout, ty koko, to dělej. Ježiš, oni jsou vlevo týpce, já jsem o nich nevěděl, kurva. No jako jsme, no, jenom žila ty tyhle. Nesmíš se hlavně dotknout lávy, kámo. Já jsem nevěděl, že jsou týpci vlevo do píči. O, 35 white dink, kámo, dostal ten koko. Vlevo. Podkopal jsem ho. Podkopal jeho to. Kurva, já to jebo. Jsi debil. Ten vlevo, koho píkuješ, ty idioté. Ježiš, ty se stalo 4 headshot snipy, kurva, tohle hru. Tak bad. Naposledy tě zvedám, pak na tebe jebo, beru si nice, ježiš, opaň dostaj snipe. Kamo, ten vlevo, můžeš je sprayovat? Vlevo. Pičo. Máš snipu, bacha, ale kamo. Někdo prvé. Nevidím je. Nepadnul. Kamo, sprej ty vpravo! Vlevo! Říkej vlevo, kamo, vpravo! Nej, koho tam, ne? Pičel, jsou dva kama, se bojím, že nedá, hýžo slajknou. Já padám to! Padám! Já jsem dead, pičo. Rývaj v buštíku. No, jako jestli to fitnu, tak jo. Dolů. Edit! Alo! Revive, alo! Mluv! Eh? No to není dobrý! Pič, já jsem dead!
Žiju, žiju, žiju! Help! Oh, oh! Proč ten má shieldy? Tak kurva, Pat. Nice! On ten druhej neměl shieldy, prostě, já trefím toho špatnýho, kurva. Měl shieldy? Měla miniška. Ne, neměla. Ještě se ještě skoro zabiješ, to bylo. No vyplísuješ si celý ten žepy, v pohodě, ty to nepotřebuješ. Máš tam u mě to? Nice. Podívej se, jestli máš shieldy. Máš shieldy, potom je miniška. Má tam miniška, kecám. A může tam něco dobrá. Ježiš, porozitky. Může tam jít matru. Ty kokot. Je na V4-5. Spíš kolik týmů, že? To jsou solo jedno duo. Pozor! Pickel! Nice. Tiger fish it. Házej mi tam crashpady a griffin je tam. Rozbij tu dřevo. Ne. Rozbij to dřevo a hoď je tam. No a po to dřevo hoď. Ano, tam. No. A když to hodíme mezi ty dvě klouny, jak to bude lepší, ne? Ono to je rozbije jenom to nahoře. Pozor, já jsem snipe, teďka hraje jenom safe. Tady. Hoď tam ček, ty. Pozor! Pičo. Kaka, no já jsem se posral. Já taky. Musíš pak kopat, ano. Jo. Ty můžeš předtím, můžeš přestat skákat, tak postiž ženy. Počkej, kam to žubou. Oni jsou dva, kámo. Tu se nějak odjebnout shockwave, když tě budou píkovat. Připrav si shockwave a jak tě píknou, tak jim dej shockwave. A pak je zabij při tom, jak budou lítat. No. Go! Nice. Get the fuck out, 200 ikle. Není další. Pak tam matro, můžeš pro něho jít. Pro to dolů. A jít na dně. Jít do prostřed zóny a jít na dně. No a běž nahoru. A běž do prostřed zóny, jako by. Dobrý den. Připrav si shockwave. A shockwave někoho, to je nejlepší, co můžeš. Ty kreš pedy, kam, se musím dělat, si nejsou v kouně. Tak by vybral lepší. Všichni by měl být, ne, že nejsou solo. Ty top 3, takže jedna duo, ano tohle, a pak ještě. Dobrý, jedna ve jedna. A ten je tam, ten je já tam. Já mám 100 na 100, takže já ho plišnou, ne? Asi můžeš, jestli chceš. Jo. On je nalevo, on je po tebou nalevo jakoby. Úplně dole, tam je, ano, přesně tam je, tam kde se díváš. Má, běž na to vlevo a hoď mu shockwave a odpohle do piče. Do it. A jdeš kurva. A myslím, že dolů, myslím dolů. Tam není, nebo je? Je, ne? Stavil tam. Tam je. Staví. Nalevo, napravo, tam je. Na ty schody mu to dej, na ty schody, a bude jde. Jo, kde je? Nezabil, tam je. Kurva. Já nevím, jak se to jmenuje. Crashpad. Tohle, ano, crashpad. Ještě jeden. Jeli, a dva za sebou. Dej tam kounu. Píče, ty. Oh, nice, my life. Dobrý. Teďka si tím jenom hraje. Oh. Ježiš. Oh. No to na. Nice. 20 kilo, get the fuck out. Já jsem si myslel, že ještě umřeš. Get the fuck out, easy.